je připraveno pro družstvo, které bude právě startovat nyní, a to je sbor Šumpokráv. Přejeme jim mnoho úspěchů na okrese Vyškov. Dobře odstartovali a čas nám běží. A boj s turbínami začíná. A je to prdě. Škoda. Splněno. Ten první výhoz. Praporky nahoře bílé, vše v pořádku a výsledný čas pro mokrou 25.18, levý terč 18.41. Viděli jsme tam malinký problém.